Měla by Linda odpustit svému manželovi Lubošovi nevěru se sousedkou? To se bude řešit v dnešních aférách. Já vás u nich vítám. Krásný večer. Jmenuji se Linda a jsem přesvědčená, že můj manžel měl aféru s mojí sousedkou Ester. Ester je nová nájemnice v domě, kde manželé bydlí. S jejím příchodem se ale všechno radikálně změnilo. Ester pořádá několikrát týdně večírky. Můj muž to vždycky odsuzoval, ale na jedno z nich jsem ho nachytala. Ester poté začala získávat zvláštní výhody v domě. Minulý týden Luboš prodal auto. Myslím si, že peníze připadly Ester. Luboš tvrdí, že Ester vděčí za novou práci pro svého bratra. Místo, které Ester Láďovi, bráchovi Luboše, získala, není nic tak zvláštního, aby se k ní takhle musel chovat. Mým prvním dnešním hostem v této aféře je Linda. Lindo, já tě zdravím. Ahoj, pojď si sednout. Lindo, ty jsi nás oslovila se svým problémem, s aférou, kterou jsi součástí. O co vlastně jde? Tak já jsem přesvědčená, že můj manžel Luboš mě podvádí se sousedkou Ester. Protože když jsem se vrátila z dvoudenní praxe, tak nebyl doma. No a já jsem zaslechla zvuky od sousedů vlastně, kde bydlí Ester. A on mi druhý den lhal, že byl u bratra, ale já mu to vůbec nevěřím teda. Lindo, jak by si popsala tvůj vztah s Lubošem? Jak dlouho jste spolu? Tak s manželem Lubošem jsme už 5 let. Je to nádherný manželství, vždycky to bylo. Máme spolu 3letýho synka. Jezdíme na výlety, na dovolený. Vlastně v Řecku jsme byli, tak tam mě požádal o ruku. Aha, to je hezký. Takže to bylo takový romantický. No, jinak jsme se seznámili v Brně, kde byl na služební cestě a já jsem pracovala tehdy jako servírka v jednom baru. Úplně jsme si hned poprvé padli do oka, takže to bylo takový fakt nádherný. Pak následovala svatba a logickým vyústěním potom je dítě. Takže docela spokojený život. Lindo, a ty se zkrátka domníváš, že v tom bytě s Ester byl tvůj muž. Důkaz proto ale zatím nemáš. Důkaz nemám, ale slyšela jsem tam jeho hlas. Já tě teď malinko zadržím a zkusíme tu aféru rozplést postupně. Ty a Luboš jste jak dlouho manželé? Jsme v manželství 5 let. 5 let. Jaký je to manželství? Bylo nádherný. Teď po příchodu Ester je to takový... Takže vy jste stále žili ve stejném domě, do kterého se přestěhovala sousedka. Ano. Jak ty říkáš Ester. A ta je asi problematickým prvkem, říkám to správně. No, všichni v domě to říkají, takže... Kdo je ta Ester? Popiš nám ji. Sympatická, mladá. Pečuje o sebe, do solárka chodí, cvičí. A čím vás teda štve? No mě štve hlavně těma mejdanama, že je prostě hluk v tom domě. A zkoušel někdo z vás s ní promluvit? No. Máš spíš pocit, že to mužské osazenstvo baráku je spokojený, že tam má takovouhle holku? Tak ona si tam ty muže hlavně zve. A nejenom po jednom, ale chodí jich tam více. Máš pocit, že ona je nějaká erotická pracovnice? No přijde mi to tak. Jak je povolání tvýho muže? Můj muž je podnikatel a ještě předseda družstevního domu. Takže to hraje roli, takže v podstatě veškerý schůze peníze, no. Se bez něj neobejdou. A na těch schůzích teda potkává Ester i ostatní nájemníky, je to tak? Ano. Co ty sama jako ženská si myslíš o Ester? Žárlíš na ní, Lindo? No, tak nedá se říct, že žárlím, ale spíš mě vadí ten můj manžel, že? Přijde mi, že jí kupuje věci. Prodal. Počkej, to si vzala kde? Tak minule se mě chlubila, že má nový kožich, že nebyl levnej. A proč zrovna tvůj manžel? Že stal 100 000. A proč by ho měl kupovat zrovna tvůj muž? Tak jelikož jsem zaslechla ty hlasy, a tak si myslím prostě, že... Že tvůj muž může být milencem Ester? Myslím si, že určitě. Tvůj muž se k Ester chová nějak nestandardně v tom baráku? Ano. Má ona pocit, že by tam třeba hrála nějakou výraznější roli z hlediska nájemníků?
No, ona má hrozný úlevy v tom domě. Ona nemusí uklízet sníh. Všichni ostatního uklízí, ona prostě nemusí. Má klíče od vedlejšího domu. Dvě parkovací místa? Ano, dvě parkovací místa. Ostatní mají jenom jedno. Z hlediska tohohle usuzuješ, že tvůj muž s ní může mít nějaký vztah? Tak určitě, když tohle má a ostatní to nemají. A když jsi to svýmu muži řekla, jak reagoval? No, tvrdí mi, že jde čistě o práci. O práci pro jeho bratra. Proč pro bratra? Aby mu pomohl rozjet jeho kariéru. Lindo, tvůj muž Luboš ti byl někdy předtím nevěrnej? No, já doufám, že ne. Nic nezjistila jsem. Neměla jsem žádný pochyby. Asi žádlivá? Tak jako každý. Ne moc, ale ne zas málo. Dobře, a když už jsem ho tam slyšela, tak a má tady ty úlevy, tak prostě nějaký důvod tomu je. Máš pocit, že si Ester takhle omotala víc chlapů od vás domů? Já si myslím, že určitě. Když to tam chodí, ne po jednom, ale po více, tak asi na tom něco bude. Chodí tam i ženy? O ženách jsem neslyšela, spíš ty muži jenom. A jaký je povolání Ester? To nevím. Zkrátka není zvláštní, že má čas na takovýhle mejdany, když ostatní lidi třeba musí ráno vstávat pracovat? No, to si myslím právě, že ždíme peníze z těch mužů, že tam chodí, tak prostě z nich má peníze. Se o ní říká, že je zlatokopka, tak... Říká se o ní, že je zlatokopka. Co tě na tom všem nejvíc trápí, Lindo? Nejvíc mě na tom trápí to, že máme spolu 3letýho synka a nevím prostě, na čem jsem. Dobře, já myslím, že je vhodný okamžik, abychom pozvali tvého muže. Sem do televizního studia Afér přijde Luboš. Jmenuji se Luboš a svoji rodinu miluju. Sester žádný vztah nemám, jen ostatně jako všichni chlapi v baráku jsem zjistil, jaký jsou to vlastně večírky. Esteřiny hlasité a časté noční večírky rušily nájemníky natolik, že uvažovali o vystěhování. Jsou to vlastně firemní akce, kde Ester dohodila buď telefonní kontakt nebo nějakou práci někomu z nájemníků do mě. Luboš přiznává, že Ester v několika věcech ustoupil, ale auto nikdy neprodal. Podívejte, ženský z baráku moji ženu naočkovali, nemají Ester rádi. Kdyby tam někdy šli, tak by zjistili, že jde jenom o firemní záležitosti. Mým dalším dnešním hostem je Luboš. Zdravím, Luboši, sedni si. Jak jsi to mohl udělat? Nic si nic neudělal. Tak Luboši, Linda se nás tady snažila zasvětit do tajů vaší aféry. Tak já nejdřív vyspovídám tebe a pak vám dám prostor, abyste si to vyříkali. Co říkáš na to, co tady zaznělo? No, to je prostě ženský z baráku. Lindě prostě naočkovali do hlavy, že prostě Ester je příšerná, že to je nějaká sáň a že se tam děje bůh ví co. V jejím bytě jsou tam ty večírky a přitom jsou to jenom firemní akce. Vlastně... Ty jsi tam taky byl na tom večírku jednou, že? Možná ne jednou, ale dvakrát, třikrát. Jak ty to můžeš vědět? No, jsem tě tam slyšela. To jo. Poznám tě po těch 5 letech manželství. Kdo je Ester, Luboši? Je to pěkná ženská, která o sebe dbá. A já ne, že? No, to neříkám, že ty o sebe nedbá. Myslím, že máš pěknou ženu, Luboši. Mám. No, jako třeba bráchovi pomohla k tomu, že teď má konečně pořádný zaměstnání v luxusním hotelu. Ester, přes své kontakty. Přesně tak. Dala mu kontakt, pomohla mu tu práci sehnat. A to by pomohla v čem? A v čem já nepotřebuji. To by mě zajímalo. Jasně. Čím se Ester živí, Luboši? No, pokud vím, tak... Kupa to je. To bych neřekl. Říkám. Jako Ester není podle mě žádná k***a, je to normální ženská, která se o sebe stará a co vím, tak je to podnikatelka. V čem? No, to by mě taky zajímalo, v čem podniká. Já jsem se o to nezajímal, její osobní život je úplně volný. Luboši, tvoje žena má podezření, že ty a Ester můžete mít aféru, jakýsi poměr. Dokonce tě slyšela, že jsi byl u ní doma,
Pravděpodobně ty zvuky asi byly nějakého erotického charakteru. Když má potřebu si myslet, že spolu právě nějakou aféru máte, můžeš jí to vymluvit? Jako neříkám, že jsem u ní nebyl, ale no. Bylo to jenom kvůli tomu, aby prostě ona dala kontakt mě kvůli bráchovi. A jak ti to mám jako věřit? Když jsem... Jak? Řekni mi to. No a proč bys mi nevěřila? Slyšela jsem, co jsem slyšela, a promiň, ale tomuhle věřit nemůžu. Tak jako já nevím, co ty jsi slyšela, ale o nic mezi mnou a Ester nejde. Určitě. Dobře, já to jenom zrekapituluji pro naše diváky, ten příběh. Zkrátka, vy dva jste měli docela pokojný manželství. Máte i dítě 3 lety, jak to zaznělo z úst tvý ženy Lindy. Žili jste v baráku, kde žijete doteď v domě, ať jsem teda slušnější z hlediska výrazu, a tam se přistěhovala Ester. Pro Lindu problematická nájemnice, pro tebe z hlediska toho, že tam i vedeš, jak se tomu přesně říká? Předseda bytového družstva. Předseda bytového družstva, promiň, děkuju moc. Vedeš tam tady tu sekci, tak pro tebe ona jako nájemnice není problematická z hlediska svých mejdanů a hluků? Jako dobře, tak jsem prostě má určitý jako výhody, úlevy. Jo, ale prostě jenom není... Jenom řekni, jaký má úlevy. Proč nemusí zhrabovat sníh v zimě, když ho ostatní musí dělat? Teď víš, jak vypadá člověče s těma dlouhýma nechtama, aby nějaký sníh mohla hrabat. Teď má snad proč nemá... Proč má dvě parkovací místa? Bude má 2 auta, ne? A kde je vzala? Od tebe, ty jsi je koupil, ne? Tak jako ten kožich. Jak prosím tě, o čem to mluvím? Jasně. To by si byl schopnej, Luboši, koupit auto někomu, koho znáš poměrně krátce? No rozhodně, koho znám krátce, bych mu auto nekupoval. Takže Ester o tebe žádný auto ani kožich nedostala? Ne, rozhodně ne. A proč jsi prodal auto minulý týden? Protože jsem potřeboval... Ty měla na kožich. Ale hubele. No určitě. Potřeboval jsem peníze na to, abych... Jo. Prostě potřeboval jsem je do podnikání. No. Určitě, tak prodáš auto. To nešlo vyřešit nějak jinak. Máme víc aut, protože mám autodopravu, no tak prostě jsem to jedno auto prodal, protože jsem potřeboval opravit jiný auto. Jasně. No. Luboši, jak by si ty nějak popsal svůj vztah s Lindou? Jako... Teď mně přijde, že jsi na ní jako zdravě nabroušený. No, protože o mě tady mluví tyhle ty věci, že jo? Tak kdo by nebyl? Má podezření. Jako když vám se koukne na jakýkoliv chlapa, tak bych musel taky brát podezření. Ale já za něma nechodím na mejdany. Jít si doma s dítětem, už to pochop. Jo. Dobrý, no. Jaká je jako máma? No, já nemůžu se stěžovat. Já prostě... Nemůžeš si stěžovat, ale lezeš za jinou. Ale teď já za ní šel jenom kvůli tomu bráchovi, kvůli ničemu jinému. To ti mám jak věřit. Ty jsi za ní šel proto, aby tvůj brácha měl lepší zaměstnání. Tak, a proč jsi šel zrovna za Ester, jak jsi věděl, že ona ty kontakty má? No, protože vím, že jo. Protože samozřejmě protože jako každý nájemník v našem baráku, tak za předsedu družstva musí jít, že jo. Takže musela u mě podepisovat smlouvy, takže jsem se dozvěděl, že prostě má i nějaký kontakty prostě na nějaký vlivný lidi, kteří dokážou prostě i toho bráchu zaměstnat. Luboši, narazili jsme tady několikrát na pověstný Esteřiny mejdany, který se dějou u vás v domě. Jak ty mejdany vypadají? Ty jsi sám říkal, že jsi u ní byl. Ano. O co se jedná? Mě zajímalo teda, jak to vypadá. No jak, normálně volná zábava, normálně se spolu... Volná zábava, co si mám pod tím představit? Ale ježišmarja, no tak prostě si sedneme, neříkám, jo. Že si nic nevypijeme. Jo, určitě. Jo, ale rozhodně tam nejde o nějaký sexuální návrhy z žádné strany. Jo, určitě. Kdybys tak jednou mluvil pravdu, tak by to bylo dobrý. No, ty říkám, bývají tam i ženy na těch večírcích? Občas tam mývá Esery svoji kamarádku, jednu nebo dvě. Většina jsou ale muži. Většinou ano. Luboši, otázka v dnešních aférách, kterou pokládám já za Lindu, je, jestli by ti měla odpustit nevěru se sousedkou. Přijde ti ta otázka správná, nebo tu nevěru popíráš? Já říkám, já pořád tu nevěru popírám. Můžeš se podívat do očí Lindy a říct jí, případně jí přísahat, že jsi nevěrný nebyl? No, rozhodně jsem ti nebyl nevěrný. Já ti to nevěřím. Prostě ne. Já nevím, proč. A ty máš, Luboši, pocit, že jí třeba ty ostatní nájemnice závidí? A co by jí měli závidět? No, oni jí závidějí to, jak že jí kupuješ kožichy,
A za žádný kožichy nekupuju. Ale prosím ani tě. Auta. Určitě, prodáš naše auto. Auto jsem prodal, protože jich máme víc. No a co? A i kdyby jsme jí měli 10, tak proč bys měl prodávat auto? Potřeboval jsem peníze na to, abych opravil další. Jo. Jo? No, tak proto jsem to prodal. Ty tomu nevěříš, Lindo? Ne. Myslíš, že lže? Myslím, že lže určitě. Nelžu. Lže. A Lindo, máš strach, že tady v dnešních aférách může tvoje manželství skončit? Bojíš se toho? No, bojím se toho, že jo. Ty bys to dopustil, Luboši? Jak moc ti na Lindě záleží? No hodně mi na ní záleží, protože spolu máme dítě, ne? Tak prostě záleží mi na ní. Tak proč no. to děláš? Ale jsem ti říkal, že prostě jenom jsem potřeboval ten kontakt. Proto ale obrát. Ty furt tady mluvíš o kontaktu, ale no. já ti to nevěřím, pochopíš to už? Já sice chápu, že ty mi nevěříš, ale co já mám dělat? Když ty furt meleš o tom, že prostě furt mi nevěříš, proč jsi kupoval kožichy, proč tohle to tamhle to? Jak ti já mám dokázat, že jsem tam nebyl? No to musíš dokázat ty. No. Já ti nemůžu radit, jak mě to máš dokázat. No. Ty jsi prostě... Ty jsi chlap, ty prostě musíš něco dokázat své manželce, že ho máš rád. Ty jsi prostě něco slyšela, jo. Ale říkají to všichni. No jistě, všechny ženský v baráku. No všichni no, prostě. Jasně. A chlapi asi nic neříkají, vej. Ona nemusí nic dělat, ona koupíš jí všechno, na co si ona umane. Ale jak já, že jí to koupím? Ale prosím tě, nedělej tady ze sebe chudáčka, že ty jí nic nekupuješ. No ty ze mě děláš, já nevím, nějakého Rockefellera, že tady rozhazuju prachy, ne? Já vás tuhle chvíli přeruším a poděkuju vám za vaše emoce i za to, že si tady vyříkáváte něco, z čeho my si potom uděláme jasnější obrázek, jak to vlastně s vaší aférou je. Za malou chvíli přijde Ester, jsi Lindo připravená? No nic jiného. Ty zbývá. Za malou chvíli v aférách. Jmenuji se Ester a s nikým v domě, ve kterém žiji, jsem neměla žádný poměr. Zaprvé jsem těhotná a brzy se stěhuju za svým přítelem do Itálie a určitě nejsem ten typ, který by chtěl někomu bourat rodinu. Ester o svém těhotenství nikomu z domu nic neřekla. Proč bych to měla říkat? Nemůžu za to, že to na mě ještě nejde poznat a že prostě ženský mi závidějí, že vypadám dobře. Ester tvrdí, že jí ženy z domu nenávidí. Proto si oni vymysleli takovou pomluvu. Nejednomu nájemníkovi jsem sehnala lepší práci. Nechápu, proč ty ženský mi nejsou vděční za to, že se mají lépe. Už se fakt těším, až se odstěhuju z toho domu do Itálie. Mým třetím dnešním hostem v této aféře je Ester. Ester, já tě zdravím. Ahoj. Ester, tak ty pohledy, co jsi hodila směrem k Lindě, už o něčem svědčí. Tak ty seš tou problematickou sousedkou. Já vůbec nechápu, proč mě nikdo nemá v tom baráku rád. Jo, já jsem tam někomu nic špatného neudělala, abych s nima klidně byla i kamarádka, ale prostě oni proti mě něco mají a tak to prostě nešlo, tak ty vztahy se prostě nějak nedaly dohromady. Já jsem se snažila spoustu lidem v baráku pomoct, protože lidi se mi svěřují s různýma věcma a vlastně teď se to všechno otáčí proti mě. Čím to je, že se ti svěřujou? Kde berou tu důvěru v tebe? Já nevím, jestli já si zajímám tím, jak já si vypadám. Spíš co jim dáváš, ne? Myslím si, že mnoho ženských na mě žádlí, přitom můžou vypadat vlastně úplně stejně. A asi prostě na ně působím dobře, takže mají prostě potřebu se mi svěřovat. Nevím ani čím to je, asi něčím vyzařuju, co ty lidi přitahuje. Linda se svěřila, že se konají u tebe v bytě často mejdany, i ve všední dny, večer, že ten hluk není úplně příjemný. To tak často pořádáš mejdany, to samozřejmě není trestný, ale jenom se ptám, kde na to bereš čas. Já jsem tak unavená, že zvládnu jeden mejdan do týdne, to je moc. Ono se vlastně dá říct, že ty mejdany jsou součástí mý práce. Já se totiž zabývám personalistikou, takže spolupracuju s několika firmami a prostě nemám čas během práce prostě se scházet s nějakýma podnikatelema, vlivnýma lidma, který potřebují ode mě vlastně, abych jim vlastně doporučila nějaký vhodný lidi do práce. Tak jsem to prostě přesunula domů. A chápu, že některým lidem to v baráku fakt může vadit, ale no, kdyby ty lidi za mnou přišli,
kdyby za mnou přišli, zaklepali, řekli, že to prostě ruší, tak já se třeba sklidním nebo pokusím se to prostě nějak jakoby zmírnit. Ale zatím doposud za mnou nikdo nikdy nepřišel s tím, že by se mnou měl nějaký problém. A já vlastně se dozvírám potom jenom pomluvy, které na mě jdou a ženský se o mě myslí bůh ví co, že se tam tahám prostě s chlapama. A já to vlastně všechno mám jenom prostě pracovní. Luboš sám potvrdil, že ta společnost tam je převážně pánská, Ester, u tebe doma. Je to z toho důvodu, že mnoho mužů vlastní veliké firmy. A ano, samozřejmě i ženy se u mě pohybují, ale vlastně ze zkušenosti vím, že ženy nemají takové vlivné velké firmy, které prostě pro mě jsou jakoby příhodné k mý práci, abych prostě doporučovala nějaké lidi vhodné do prací. A Luboš prostě za mnou jednou byl, protože se mi svěřil, když jsem podepisovala nájemní smlouvu, tak jsme se bavili o rodině a tak. On se mi svěřil, že miluje svoji manželku, že mají krásného synka 3letého a svěřil se mi s tím, že jeho bratr má dlouhodobě problém prostě sehnat práci. Tak já jsem mu řekla, že když bude potřebovat, ať za mnou kdykoliv přijde a můžeme se o tom pobavit, můžeme říct, jaký jeho bratr má reference, co kdy dělal a já se pokusím mu sehnat nějaké vhodné zaměstnání a to se mi taky podařilo. Což se povedlo. Ester, tady jde hlavně o to, že Linda má podezření, jestli náhodou nemáš jakousi avantýru, tady říkáme aféru, s jejím manželem. Ježiš, to je blbost. to jako vůbec. To jako vůbec. Já fakt respektuju, že jste jedna rodina a já jako nemám, nejsem ani té povahy, abych někomu bourala rodinu. To já opravdu nemám zapotřebí. Já myslím si, že se pohybuju mezi tak vlivnýma chlapama a vlivnýma lidma. Peníze, a zaprýmám svého přítele, kterýho miluju a prostě nepotřebuju se někde prostě tahat. A on to ví, že si tam taháš chlapy do baráku? Ano, on ví, že večírky jsou součástí mý práce. Jo. Ano, on to ví. A mu se to líbí, jo? Mu to nevadí? On se několikrát zúčastnil těch večírků a myslím, že s tím nemá problém a ví, že to je opravdu na profesionální úrovni a jako já tady ty věci s ním vůbec nemusím řešit, my si navzájem věříme, takže nemáme žádný problém. To je chyba, že ti věří, no. Chyba, že mi věří. Já myslím, že je chyba, že možná ty nevěříš svýmu manželovi. No tak nevěřím, no, když jsem ho tam slyšela. Luboši, jak se ti tohle poslouchá? No, jako jsem tady jak věříkově vidění, milé dámy. Jo. Já myslím, že ty bys měla být spíš ráda, že tvůj chlap vlastní takovouhle autodopravu. Abyste prostě z toho měla možná peníze, že? Vydělávají peníze a ty si můžeš dovolit sedět doma na zadku proč s dítětem. Proč neuklízíš s ním zimě? Musí vydělávat peníze. A já se s těma maminkama scházím každý den, který mi pláčou, jo, že prostě mají malý děti a nemůžou se jim věnovat. Ty máš tu výhodu, že máš chlapa, který ti vydělá dost peněz. A ještě ti mohl dávat peníze na koždí. A prostě jsi paranoidní v tom, že on někde nějaký ženský má. Takže nakonec za to můžu já, že? Ano, já myslím, že bys se měla trošku nad sebou zamyslet. Ty bys taky mohla něco dělat třeba v zimě. A neměla bys si důvod vůbec se... Proč neodklízíš sníh v zimě? Já nemusím, já mám na to úklidovou četu prostě. Určitě, no, aby jsi nezlámala. Já za to nemůžu, že ty si mě nikdy neviděla uklízet. Já prostě v tom svém koloběhu práce nestíhám uklízet, tak mám na to prostě najatý lidi, protože vydělávám tolik peněz, že si to můžu dovolit. Jo. Když budeš štít, já ti tam taky klidně pošlu svoji uklízečku, když budeš štít pomoc. Já umím uklízet sama, já nepotřebuji žádnou uklízečku. Já umím všechno. To je možná tvůj styl života, já mám prostě trošku jiný, ale to je praktičtější a prostě nemám tady na ty obří. Každá žena by tohle měla ovládat, umět uklízet. Takový ty základní věci, což ty neumíš asi. Myslíš, Luboši, že? Tak prostě na to nemá čas, no tak. Luboši, jak koho tady vlastně bráníš? Luboši. Já nikoho nebráním, já se jako tady. Ale prosím tě, já prostě chci přijít na to, proč ty mě podezříváš s tím, že já mám něco s Ester. Protože ti to vadily ty večírky, Ester. Ale zpočátku vadilo ti to, vadilo, pak tam najednou jdeš, tak co si má myslet? No ale protože jsem taky ty chtěl... Ty to vůbec nechápeš prostě, do tebe jak když nový člověk do dubu. Prostě Luboš za mnou přišel s tím, že má problém se svým bratrem, že jeho brácha měl prostě nějaký problémy v minulosti, nemohl najít uplatnění, prostě měl tam nějaký záznamy v rejstříku. A jak vám to je mám to věřit? Těžký prostě sehnat pro takového člověka práci. Já jsem mu sehnala práci, on teďko pracuje v hotelu, dokonce byl i teďko povýšený na manažerskou pozici. Jo. Takže já si myslím, že to je obrovský úspěch vůbec pro vaši rodinu, že zrovna už nemáte prostě... Já říkám, prostě... žádný kožich jsem jí nekupoval. Kožich, Ježišmarja, ten kožich. Jo, kožich, Ježišmarja. Vy řešíte kožich. Tak ten kožich, já jsem dostala od svý návrhářky k narozeninám. Ale mě, že se s mě chlubila minulý týden, že byl strašně drahý. Ano, byl drahý, je cený a dostala jsem ho darem, protože jsem měla nedávno narozeniny a
ona mi ho dala. Proč mě nekoupíš prostě... k narozeninám takový kožich? Ty jsi někdy nosila kožichy? Začnu. No počkej, Luboši, teď je to, jak kdyby ses přiznal. Luboši, koupil jsi Ester kožich, ne, nebo ne? Kožich jsem Ester fakt nekoupil. Já fakt nepotřebuji. Ester, dostala jsi nějaký dárek od manžela Lindy? Ne, nikdy. On mi byl vděčný za to, že bratr je dostal vlastně jakoby práci. Několikrát mi byl poděka, myslím, že mi dal nějakou bomboně. Několikrát. Čokoládu, to je asi všechno. Já si myslím, že je to moje profese, takže kdyby mi měl každý něco dávat za to, že někomu seženu prostě hodný zaměstnání, tak bych se měla asi úplně... A co jí prosím tě dávám? A já, prostě mě stačí to, že mi řekne děkuju a brácha se tam má dobře a já vím, že tam prostě prosperuje a to je pro mě prostě ten dík a... Ester, tady zazněly i určitý výhody, které ty v tom domě máš, aniž by je měli všichni ostatní, například dvě parkovací místa. Já mám dvě auta. Jedno auto mám vlastně jakoby firemní a druhý auto mám prostě, kdyby náhodou se s tím prvním něco stalo, prostě mám dvě auta, potřeboval jsem druhý parkovací místo, dohodla jsem se teda s Lubošem, jestli by mi mohl umožnit druhý parkovací místo. No, on mi vyhověl, to že to parkovací místo je volný. A já za to platím taky peníze, takže, chtěl někdo jiný, platím za pronájem dalšího Ester, parkovacího místa, což nikdo v tom domě neví. Já? A já nemám potřebu, abych někomu říkala, hele, prosím tě, já jsem se ještě pronajmula jedno místo parkovací. Jo, spíš si zjistit nejdřív ty fakta, než tady na někoho. Zajímavý, že všechny ty výhody máš ty a ostatní. Ale mohla bys je mít i ty, ale možná... Ale proč já jsem výsledný. Manželka, to je snad automatický, ne? To není automatický, no, pokud to neřekneš. Pokud budeš mlčet, a což ty jsi takový trošku povahy, já trošku mám v lidech, jako do nich vidím, ty jsi trošku povahy, že doma mlčíš. A jak ty prostě to můžeš vidět, že já doma mlčím? Vidím to. Jak to víš? Vidím to, prostě já tě potkávám a vidím, že jsi taková já prostě... Já teda moc nepotkávám. Možná by si... Luboši, mlčí doma Linda často, nebo ne? No tak doma se normálně bavíme, že jo, ale vidíš já chodím to? Prostě z práce... A říkáš to třeba manželovi, že by si od něj chtěla tak jako. Možná, kdyby si mu řekla, on ty peníze má, on by ti to rád koupil. A když si o to neřekneš, tak je to těžký. Mu to řekneš ty, když mu to neřeknu. Když nikdy v životě si kožichy nenosila, tak si nemůžu. Prostě řešíte kožich prostě. Ester, ty ses tady obhájila jako profesionální advokátka, což se na jednu stranu ani nedivím, protože když ti někdo soustavně dává nálepku zlatokopka, tak ti asi nic jiného nezbývá. Je otázka, kde je samozřejmě pravda. Někdo tady může z našich diváků věřit tvému tvrzení, někdo ne. Za dveřmi, za těmi, kterými už jste vy tři prošli, čeká ještě jeden host. Tím hostem je Denis. Přijde za malou chvíli a já doufám, že nám vnese do našeho případu víc světla. Jmenuji se Denis a jsem bývalý přítel Ester. Ester se vůbec nezměnila, o jejich večercích už vím delší dobu a byly příčinou našeho rozchodu. Denis popírá, že by Esteřiny večírky sloužily především předávání kontaktů mezi vlivnými lidmi. Chodí k ní z jiného důvodu než kvůli kontaktu, protože je zlatokopka. Denis totiž zjistil od svého kamaráda, číšníka z Prahy, docela zajímavou věc. Dítě, který čeká, je od úspěšného podnikatele z jejího domu. On chce zůstat u své rodiny a Ester ho vydírá. Říkala, že ten hlupák musí prodat auto. Chce se odstěhovat do ciziny, po čem celý život toužila. Ještě chvíli musí počkat, než by vyždímala z něj všechny peníze. Posledním a čtvrtým hostem v dnešní aféře je Denis. Denisi, proč myslíš, že jsi dneska tady? No, já si myslím, že bolí Ester. Co Ester provedla, že jsme tě pozvali do afér? No, ono jako ty večírky... Jak se tady povídalo o těch večírcích, to je, ty byly jako příčinou našeho rozchodu. Že jsi na ně chodil, aha, takže ty jsi bývalý partner. No, já jsem bývalý partner Ester. Jaká byla Ester jako partnerka, než se dostaneme k mejdanům? No, docela taková živější. To je evidentní. Nejsem mrtvá. Hodně živější, no, hodně na peníze. Hodně na peníze? Já myslím, že jsem ty peníze vydělávala víc než ty. No. Tak nevím, co ti na těch penězích vadilo. Způsobem? Jakým způsobem? Já mám podnikání, slečno. Prosím tě, já ještě poprosím Denise, co to znamená, že byla na peníze? Co to znamená? No... Nechala se vydržovat. Vydržovat, no.
Přesně tak. Měla ráda dárky. No, dárky. Jaký nejdražší dárek si jí dal? Šperky. Diamanty? Diamanty, no. Tak to si musel být asi materiálně zajištěný. Tenkrát jsi mi to dával z lásky, tak nevím, proč to tady vytahuješ prostě. No, z lásky to bylo. Já jsem ti dala taky spoustu dárků, protože jsem tě milovala. Ale jakých? Ty jsi, Denise, když jsi dosed, tak si řekl, že problémem bylo, že ona pořádá právě ty mejdany, které jsou poměrně hluční a které byly příčinou vašeho rozpadu vztahu. Ano. Co se děje na těch mejdanech? Luboš to popisoval jako poměrně příjemnou záležitost, takřka pánský klub s jednou hostitelkou. Aspoň ty bys příjemná záležitost to vidí, no. Ona si Ester často zve k sobě do bytu vlivné muže. No vlivný si zvu, protože... No, ne, že prostě, mají peníze. Ale nejde prostě o ty peníze, mají kontakty prostě. Ale tam nejde kontakty jenom na další, kontakty, který mají peníze. Já nepotřebuji peníze, já si peníze umím vydělat. A o co tam jde? No prostě, že se tam, že jo, nají po večeři, napijou se, ještě se s tím užijou. Jo, tak je mám natočit. No a jo, se mnou si budou užívat. A s tebou si užívají. Aha, tak to se mám docela fajn, když mám tolik chlapů, abych si užívala. No. To nevím teda, kde jsi tady to vzal. Několikrát jsi na tom večírku byl, to by si musel užívat s náma, ne? Denise, ty nám chceš říct, že se tam konají jakýsi sexuální orgie? To si jako, to nemyslíš vážně tady. Přesně tak. Ty si budeš tady vymýšlet takovýhle věci, to nemyslíš vážně. Proč by si to vymýšlel? Tak prostě jsem ti byla dobrá. Na ty večírky si chodil sám. Kvůli kontaktům to není. Kvůli čemu to teda ale je? Ale není jenom kvůli kontaktům. Není to kvůli kontaktům prostě, takže já si jen tak každý den prostě dělám doma rauty. Jo, já jsem zlatokopka. Jo, ty jsi zlatokopka. Já nepotřebuji být zlatokopka, ne, protože prostě... já si ty peníze umím vydělat. Neumíš. Na rozdíl od tebe. Neumíš. Ty jsi prostě v životě neuměl vydělat peníze. Ale prd. Budeš tady lhát, že jsi prostě nikdy nic ode mě nedostal. Neřví na mě. Já na tebe řvát můžu, protože nemůžeš. Já si to můžu dovolit. Nemůžeš. Můžu. Ne. Proč si to můžeš dovolit? Protože on vždycky prostě jenom všeho využíval. Mm-hmm. On jenom že prostě chtěl. Takže chtěl na tebe, tebe využívat. Sám si přeze mě dostal práci. V životě by si se nedostal na to místo, na kterým teď seš. Ne, vůbec to není pravda. Já vás malinko přeruším. A jenom se zeptám na jednu věc. Denise, ty seš tady ještě kvůli jedné zásadní informaci, která by tady měla zaznít. A možná je teď ta pravá ideální chvíle se jí dozvědět. Můžeš nám ji říct? Ona, Ester, jsem se totiž dozvěděl, že... Zbíráš drby akorát. To nejsou drby, ale to je pravda. Drby prostě. Teď tady já tě, Ester, poprosím, nech ho domluvit. Že čeká dítě. Cože? A otcem je vlivný člověk z baráku, kde bydlí. Tak moment, Ester, zeptám se tebe, seš těhotná? Jsem těhotná, jsem ve třetím měsíci a teď to všechno řeším, prostě všechny tady ty změny. A prostě jde mi na nervy vlastně to, co se všechno tady to děje. Moc mi to nepřidává do mýho stavu, v kterém teďko jsem. A špatně se mi poslouchají tady ty věci, protože prostě... Protože jsou pravda. Ale nejsou jsou pravda. Pravda. Nejsou pravda. Jo, to ty je pravda. Ty sbíráš nějaké informace, které nemáš podložené. To je pravda, prostě. Ale mám to podložené, to vím o tobě. Ty prostě sbíráš... Já vás znovu přeruším a ještě se zeptám na jednu důležitou věc Luboše. Luboš, je možný, že jsi otcem Esteřina dítěte? No rozhodně nejsem. No jak to víš? No protože jsem s ní nic neměl, ne? Tak Ester, měli jste někdy nějaký poměr, teď by bylo možná dobrý nalít si čistýho vína. Řekni pravdu nás. Ester, můžu tě poprosit o odpověď? Tady u nás v aférách jdeme vždycky na dřeň. Snažíme se zmapovat celý ten kaleidoskop, možný, každý součástí té mozaiky. Je možný, že Luboš je otcem. Možný? Si děláš srandu, ne? Já jsem ti říkala, že do tady toho vůbec nemáš jít. Kdybys to nechal všechno bejt, tak to vůbec takhle nemusí dopadnout. No, kdybych se tenkrát napil, kdybys to vyřešil doma, kdybys jí to řekl. Takže Luboši, před chvílí jsi mě zalhal, ale já samozřejmě nejsem tvým mravokárcem ani soudcem, ale můžeš se mi podívat do očí jenom a potvrdit, že jsi měl sexuální poměr s Ester, je to tak? Protože jsme se napili... No to prostě úlet, úplnej úlet. Já už jsem mu na počátku udělat. Tenkrát prostě
doma řekne. No, stalo se, no. Nemožný. Ty jsi se na to těšila? Já jsem se těšila na to mít dítě tady s tím člověkem. Víte, to by jde myslíš, jenom, že jsem se na to jenom těšila. O peníze, no, to určitě. O nic jiného nejde. No. Jak Luboši, on kdyby nebyl úplně blbej a Luboši, doma by to normálně řekl. Jako první přišla jsem k nám do studia tvoje žena, která se nám tady svěřila s věcí, která jí trápí. Ty jsi to tady vehementně popíral, až jsem měla pocit, že z ní tak trošku děláš blbce. No. Až jsem ti skoro začala věřit, jak my ženský to máme, že to tak teda opravdu není. Půl hodina s půl hodinou se sešla a všechno je úplně jinak. A ta tvoje nějaká iluze se zbortila jak domeček z karet, to, co si tady vystavil, ten vzdušný zámek. Asi to je ještě lepší výraz. A najednou opravdu nezůstal kámen na kameni a my se dozvídáme, že ty seš nebo můžeš být otcem Ester. Ester teda schválně řekla, že můžeš, takže pravděpodobně těch sexuálních partnerů tam asi v inkriminovanou dobu bylo víc. No, to z toho taky mě jímá hrůza. Nevíme to, prostě nemáme to jako jakoby jistý, všechno je to v řešení. A kdy to bude já jistý? Jsem prostě několikrát říkala prostě Lubošovi, ať to doma nějak vyřeší prostě a že já zmizím za nedlouho, já myslíš, prostě že to jedu pryč, vyřeší, takže... Myslíš, že zmizíš? Ano, já se stěhu pryč. Lindo, a jak, proč co ta zpráva pro tebe znamená? Stěhu se pryč a to vás nemusí zajímat, kam já se prostě stěhu a proč se stěhu. Já prostě jenom vím, a budeš dímat mýho manžela z peněz, ne? Po zkušenosti z toho domu prostě já už tam nechci dál žít. Zastavíme se malinko, já se teď zeptám Lindy, protože si myslím, že na to ta situace zrovna je vhodná. Co to pro tebe znamená, když jsi to celý slyšela? No je to hrozný, já nechápu, jak mě mohl lhat. Když to tady řešíme, on mě štěl, že do očí. To je prostě hnus. Stalo se to jednou, no. Prostě ale jednou to stačí. Bylo to. Vidíš, jednou budeš chtít testy otcovství, Luboši? Budeš chtít testy otcovství? No to si píš, že na ně půjdeš. Ano, půjdu. A připouštíte tu variantu, že kdyby to bylo tvoje, že se teda zhostíš toho, že budeš na dítě platit? No to bych asi to řešíme teď. Aby já nechci udávat otce do rodného listu, na tom už jsme se s Lubošem ale peníze domluvili. Se ti budou hodit, že? A, toho vyjíždíme. A prostě zmizím. Nechci tady žít a prostě nechci s Lubošem mít nic společného, protože to byl opravdu úlet a já budu ráda, když se vůbec s vás dvou ty mi tady lžeš do očí, toho baráku zbavím, že on tam s tebou nic neměl a teď to z tebe leze. Denise, my jsme se tu zprávu dozvěděli od tebe. Proč si nám jí sem vlastně přišel říct? Protože to je prostě... Co je? Musíš vždycky všechno vykecat. Řekl si nám jí proto, aby si vnesl opravdu víc světla do toho případu, aby bylo jasno. Ano, přesně tak. Aby Linda možná pochopila, s kým žije ano, a kdo je její tak. Sousedkou. Přesně tak. Ježíš, Lindo, jsi ženská a tohle se může stát prostě úplně každým. No to se nemůže stát každým, ale může se to stát. Nemůže, může se to nemůže, stát nemůže teda. Stávají tady normální manželství se to stalo, to nestává. Ale normální ne. Manželství, no tak si z toho manžela měla líp udržet, já za to nemůžu, jasně. Že prostě on takhle. Já si ho budu udržovat. Ne, ty jsi se asi očividně neuměla doma udržet a proto prostě koukal po jiných. Takže za to můžu já, ne. Můžeš, no, můžeš svým způsobem si za to můžeš sama. Tak jak se chováš, tak si za to můžeš. Často se nám za to můžu já, ne? Jo, já dámy, jsem... dámy, no, tak asi jo. My necháme silnější výrazy, nám se často teď v aférách stává, ale to prostě život přináší, že otázka, která vznikne na začátku, se musí na konci poopravit. Nejinak tomu bude dneska. Původně jsem se ptala na začátku afér a v průběhu se to ještě zopakovalo, jestli by měla Linda odpustit svému muži avantýru právě se sousedkou, s Ester. Ta avantýra je vážnější a já tu otázku musím trošku upravit. Ale to za malou chvíli. Ještě předtím si dáme zopakování celého příběhu. Je tady rekapitulace. Jmenuji se Linda a jsem přesvědčená, že můj manžel měl aféru s mojí sousedkou Ester. Ester pořádá několikrát týdně večírky. Můj muž to vždycky odsuzoval, ale na jedno z nich jsem ho nachytala. Minulý týden Luboš prodal auto. Myslím si, že peníze připadly Ester. Jmenuji se Luboš a svoji rodinu miluju. S Ester žádný vztah nemám, jen ostatně jako všichni chlapi v baráku jsem zjistil, jaký jsou to vlastně večírky. Jsou to vlastně firemní akce, kde Ester dohodila buď telefonní kontakt nebo nějakou práci někomu z nájemníků do mě. Jmenuji se Ester a s nikým v domě, ve kterém žiji, jsem neměla žádný poměr. Zaprvé jsem těhotná a brzy se stěhuju za svým přítelem do Itálie a určitě nejsem ten typ, který by chtěl někomu bourat rodinu. Nejednomu nájemníkovi jsem sehnala lepší práci. Nechápu, proč ty ženský mi nejsou vděčný za to, že se mají lépe. Jmenuji se Denis a jsem bývalý přítel Ester.
Ester se vůbec nezměnila, o jejich večercích už vím delší dobu a byly příčinou našeho rozchodu. Vítěz, který čeká, je od úspěšného podnikatele z jejího domu. On chce zůstat u své rodiny a Ester ho vydírá. Říkala, že ten hlupák musí prodat auto. Ještě chvíli musí počkat, než by vyždímala z něj všechny peníze. Dnešní aféry jdou pomalu do svého velkého finále. A tím velkým finále je právě hlasování. Já vás poprosím, vy, co tady sedíte v televizním studiu, abyste si vzali hlasovací zařízení. Jsou na něm dvě tlačítka, červené a modré. Moje otázka, malinko upravená, jak jsem slibovala, zní, jestli by Linda měla odpustit svému muži, že je pravděpodobně otcem nenarozeného dítěte sousedky Ester. V žádném případě neodpouštět je červené tlačítko. Odpustit, protože by to spolu mohli nějak zvládnout, je tlačítko modré. Ta chvíle pravdy v dnešních aférách, ta nastává právě teď. Já končím vaše hlasování. Už máme zaznamenaný každý váš jednotlivý hlas. Prosím, odložte hlasovací zařízení. Ptala jsem se, jestli by Linda měla odpustit Lubošovi, svému manželovi, že je s největší pravděpodobností otcem nenarozeného dítěte sousedky Ester. Složité rozhodování. Původní otázka totiž zněla jinak. Mělo jít pouze o avantýru. Což, jak jistě uznáte, je veliký rozdíl. Ale Ester pravděpodobně nosí pod srdcem dítě, které je Lubošovo. Sice říká, že ho nechce přiznat v rodném listě, na druhou stranu ani neřekla ne, že by se měli nějakým způsobem finančně pravidelně vyrovnávat. A je to i logické, pokud bude Luboš otcem. Lubošova podmínka je, že si nechá udělat testy otcovství. Ještě stále je ve hře varianta, že by to dítě nemuselo být jeho. Ale já osobně s Ester cítím podivnou jistotu, že asi ví, že by jeho být mohlo. Ano nebo ne? Měla by být Linda s Lubošem spolu dohromady a zkusit zvládnout takhle složitý problém, jakým je nemanželské dítě? Nebo by se měli rozejít, rozvést a jít životem každý sám? Červená barva nebo barva modrá? Uvidíme. Pojďme na verdikt. Červená. Lindo, odpouštět by si neměla. To si myslí naši diváci. Ale naši diváci mají hlas pouze poradní. Ty seš ten, kdo se v životě rozhoduje. Ty ses rozhodla jednou si Luboše vzít. Ty máš taky s Lubošem dítě. Ano, já vím. A ty víš, co všechno je ve hře. Na závěr afér se ale musím zeptat vždycky našeho hlavního hosta, co si o celé té situaci myslí. A ne vždy se to musí nutně shodovat s tím, jak hlasovali diváci. Chceš to dál s Lubošem zkusit? Nebo já, ne? Já nevím, je to hrozně těžký teďka. Navíc mě tady lhal do očí. A prostě musím si to ještě pořádně rozmyslet. Já to samozřejmě chápu, ale přesto tě poprosím, k čemu aspoň trochu se chýlí tvoje rozhodnutí nebo názor, protože celá ta aféra se děla proto, aby ty ses mohla rozhodnout. My všichni chápeme, že je to těžký, ale já bych s tebe stejně ráda dostala, kam ten pomyslný jazyček vach přechyluje. Jestli spíš ano, chceš, abyste byli spolu a něco pro to uděláš, anebo ne? Tak jsme spolu 5 let, máme spolu dítě. Kdyby to dítě tady nebylo, tak okamžitě konec. Ale jelikož to dítě tady je, tak mám ho hodně ráda, miluju ho, takže bude se muset hodně snažit, no. Luboši, slyšíš to? Děkuju. Dnešní aféry končí. Já se na vás budu těšit u sledování těch dalších. Můžu vám slíbit, že pro vás mám hodně zajímavé i pikantní příběhy. Mějte krásný zbytek večera, nashledanou.